Takže krásnou středu opět u další kytarové lekce a tentokrát se teda vrhneme na třetí školu Paula Gilberta s názvem Guitars from Mars. A máme tady hned první cvičeníčko, který je vlastně na základě motivu Mozarta malé noční hudby. Jo. A dáme si vlastně jednu tu část, má to tady ve 12. poloze. Jo, čili na třetí struně, přesně tak, jak je to v notách. Údery taky napsaný v notách. Zase legato, pěkně jenom v prstech. Mám tady nějaký svoje tempo 106, takže vyzkoušíme. Je to docela rychle, čili ta artikulace. Jednou zkusím na těch 160, tak to tady mám napsaný. No, takže nějaké moje hraniční tempo. Možná bych si to měl dát o něco pomalejc. Dále tady je cvičení 2. A je to vlastně od Ludvíka van Beethovena z Rondo a Capriccio, z Ronda a Capriccia, Link, čili pomaličku zahrajou. Jo, musí člověk hodně posunovat tu ruku, ty prostoklady. B7, zase E-mol, B7, E-mol, jo. Dát si to určitě na rytmy, v podstatě dal bych si tady nějakých 80, jo. A zkusíme si aspoň jeden rytmus. Jo, člověk musí přeskakovat tím prvním, což je takový nešikovný, ale... tady přeskočit na G strunu, posuneš, zase přeskočit prvním. Jo, ty posuny jsou trošičku nešikovný, ale dá se to zvládnout v tempu. Čili pojďme na druhou variantu, dvě rychle do palu a... akcenty vždycky na tu první, jo? Ta-da-da-da, ta-da-da-da. A poslední varianta. A jednou pomalinku. Na 80. Jo? OK, takže mám tady svých 140. Netuším, jak je to rychle, ale nějak takhle, 3/8 zatím. No a zkusíme 16. Ještě jednou.
se, když to nejde, vrátit se do nějakého tempa, klidně na ty osmínky, kde musím BPM mění. Ještě vám ukážu jednu takovou jakoby cvičební metodu, a to je ta, že zahraju si vždycky tu figuru, dejme tomu jako jednu, berme to jako, že to je jedna figura, a vždycky k tomu přidám tu další a zase se vrátím na začátek, čili následovně to bude takhle. Druhá. A zase se vrátím na začátek a přidám další figuru. Jo, a zase přidám. A zase se vrátím. Že ten konec, jo? Čili ještě jednou na 140. Raz, dva, tři, čtyři a... Jo? Funguje to samozřejmě i v extrémně pomalých tempech cvičit. No a pojďme na další link, a to je cvičení 3, opět od Johanna Sebastiana Bacha. Mám to tady napsaný jako link 2, dejme tomu, a je to Invention for Harpsichord number 4. Čili opět vlastně jsme tady ve Fis mol 7 a skončíme ve mi. Jo, pomalinku prstoklad, někdy se mi tady bohužel ztratil metronom, takže to dáme takhle, tak už jsem zpět. Čili pomaličku prstoklad a jdeme na to, devátá poloha, čili... Ještě jednou, zkusíme si to pomaličku. Jo, opět na rytmy, mám tady nějaký svoje tempo 165, takže jdeme na to. Osminky. A šestnáctky. Jo, všechno je v notách, pravá, levá ruka. No a mohli bychom stihnout ještě tady cvičeníčko 4, a to je od Johanna, vlastně od syn Johanna Sebastiana Bacha, Johann Karl Bach. A je tady link Harpsichord Concerto. Takhle to má Gilbert napsaný i ve svých videích na YouTube, čili jsme v Ečku. A krásná melodie následovně. Jo, využijeme sweep picking, čili na tu třetí, druhou strunu. Sweet picking, čili... Jo, Ečko a další takt, Ačko. Čili mám tady nějakých 150 a ještě jednou to zahraju pomaličku. Sweet picking dolů. Jo, takže na 150, osminky nejdříve zase. A šestnáctky. Hra
jsem to trošičku v té 19. poloze blbě a můžeme vyzkoušet jiné polohy. Jo, velmi rychlé tempo, potřeboval bych si to projet na rytmy. Takže to si myslím, že by bylo pro dnešek všechno. První, druhé, třetí a čtvrté cvičení ze školy Paula Gilberta Guitars from Mars. A budeme pokračovat v neděli. Mějte se krásně a ať to hraje.